Děkuju, dobrý večer. Viděla jsem to tak, že začátek Anet udělala trošku víc chyb, než má ve zvyku. Já jsem toho využila, pak samozřejmě jako jedna z nejlepších prostě hráček se vrátila zpátky, nenechala si to prostě utíct. A pak už se prostě jako bojovalo nahoru dolů. Mimochodem z té kreče jsem byla překvapená, protože jsem nevěděla, že jí něco je, nebo to, je to zvláštní, jako člověk samozřejmě na jednu stranu je rád, jako, že ten zápas jako vyhrál, ale na druhou není rád, že takovýmhle způsobem, takže jako, to mě mrzí, že to vlastně nemohla dohrát, ale snad jako, to nebude nic vážného, no. Jo, vím to, protože s tím mám to vlastně skoro celou sezónu, je to od začátku sezóny, spíš jsem se tím seznamovala. Nejdřív se jednalo vlastně o skokanský koleno, který se mi podařilo vlastně na chvilku vyléčit před Amerikou. Rázovou vlastně vlnou, to se to hodně uklidnilo, musím říct, před tím tripem do Ameriky, to jsem jako po dlouhý době hrála úplně bez bolesti. Vlastně ta bolest se projevuje tak, že mi vadí hodně odrazy a dopady, vlastně jakoby úplně, když jdu do plných, vlastně, což je zápas, když jdu třeba trénovat, nebo teď to řeknu asi blbě, když třeba hraju debla, nebo prostě nepotřebuju se tak hejbat na tom kurtě a nemám takovou zátěž, tak to nebolí, takže vlastně já když jdu na tréninky, samozřejmě nejdu úplně do plných, což mě taky limituje. A vlastně přišli mi na problém, že mám bohužel menší češky, než by mělo být. A to je poměrně ten jako velký problém toho, že jak mám malou tu češku, tak okolo je takový vazivo a všechno možný. A vlastně jakmile do těch těžkých pozic, tak se to začne hejbat a začne mi to porušovat trošku jako ty okolní vazy, takže vlastně a úpony a všechno možný. Takže vlastně mě v tom vždycky píchne, buď to tady nahoře, dole, prostě ze všech stran mám to koleno takový, jako já chodím skoro po každém turnaji, chodím na injekce, protože se to snaží prostě vyřešit kyselinou hernovou, kterou mi tam dávají, aby v tom vlastně byl takový gel, aby se tam nic jako neničilo zevnitř. Musím na to prostě vlítnout po sezóně, protože to není záležitost, která by se prostě vyřešila úplně jednoduše, že bych si dala měsíc pauzu a nic se nestalo operací, asi tomu člověk nepomůže, musím prostě tu přípravu udělat tak, abych to koleno prostě připravila na tu sezónu, abych prostě ty svaly okolo byly tak silný, aby to tam tolik nelítalo, no. Že bohužel, že to prostě nezvládne dohrát. Já jsem jí říkala, že mě to mrzí, že doufám, že to není nic vážného, ať je samozřejmě co nejdřív v pořádku. Určitě ne, protože si tady člověk už o rozlosování jsme si s Kájou udělali celkem srandu, že vlastně tady si fakt člověk nevybere ani od prvního kola. Jako tady člověk prostě ví od začátku, že to bude jako hodně těžký zápas a nikdo není, jako že si řekne, že to je jako fine loss. Já teda si to neříkám nikdy, protože ty holky prostě na takový úrovni, kde jsme, hrajou to všechny výborně a nejsou třeba i ve světový stovce, není to takový rozdíl, je to prostě po pár míčích se všema. Člověk musí být furt 100% a pořád podávat ty nejlepší výkony a ten, kdo to vydrží nejlíp, tak je prostě nejlepší. Není to o tom, že by se rozlišovala jako úplně výkonnost, spíš ta konzistence toho svého nejlepšího výkonu a vlastně toho, když to řeknu blbě, toho, kdo má vlastně nejhorší výkon a tím nejhorším výkonem dokáže porážet nejvíc protihráček. Popravdě dneska jsem si vzala, protože jsem zkusila trošku jiný, který vlastně mi dal doktor a já jsem se potom cítila poměrně fakt dobře. Naštěstí to vyšlo tak, že jsem měla i 2 dny, což si myslím, že mi jako pomohlo, když, jak říkám, bohužel tohle zranění je takový, že kdybych si dala o dost víc dnů volno, tak mi to prostě nepomůže, protože vím, že když jdu do tvrdého zápasu a budu tam dobíhat ty balony a nevykašlu se na ně, tak to prostě bolet bude. Nemůžu hrát s těma holkama jako si lážo plážo na 60-70%, musím jít prostě do všech míčů naplno. Takže vlastně ten prášek, který jsem zkusila teďka, tak si myslím, že je to lepší varianta, není tak silný jako to předtím. Takže jsem si připadala dobře a vzala jsem si, ale jako musím říct, že já na rovinu si myslím, že mě to zastolí, je to možná takový placebo na hlavu, že jsem si řekla, že něco v sobě mám, ale že bych jako cítila utlumenou bolest, to se říct nedá. Jo, já to mám ráda, když mi vlastně řekne, já jsem hodně taková, že
to řeším, jsem až moc někdy jako perfekcionistka, takže vlastně spíš naopak bych se jako na to neměla zaměřovat, ale mám ráda tu komunikaci s tím trenérem, protože někdy vlastně člověk si na sebe jako dává zbytečně moc velký tlak, že třeba něco nezahrál úplně nejlíp, přitom to je tím, že to zahrála ta soupeřka výborně, takže v tom zápase jakoby to člověk bere hodně na sebe třeba. Takže je fajn kor s těma prostě nejlepšíma se trošku jakoby zmírnit, pak jak říkám, je to fakt o pár míčích a člověk chce být jako úplně nejlepší ve všech stavech a když se člověk jenom trošičku necítí, tak bohužel je z toho okamžitě jako velký výprask, takže jako člověk prostě chce být úplně co nejvíc připravený a když s tím trenérem má nějaký trošičku pochyby a vlastně jako můžem vlastně komunikovat, já s ním úplně nesmím, on se mnou, jo, takže když mi řekne vlastně, co tam je, tak mě to dost pomůže.